Štukbeton válec námořníci, dneska se podíváme na četné žádosti na desítkový japonský křižník ZAO. Bude to hlavně o replay a o nějakým herním stylu, v rychlosti prolítneme statistiky, podíváme se samozřejmě na živou bitvu, podíváme se na moduly a skilly na kapitán. Vememe to hezky po pořádku, co se týká hitpointů, z desítkových křižníků se to může zdát velmi slabý. 40 800, proběhl tam nějaký nerfík, kdysi dávno zaumělo stejně jako ostatní desítkový křižníky, nebo respektive jako Demoin, někde okolo 50 000 hitpointů. Teď teda nejméně může se to zdát jako málo, ale je to takový balanční parametr a ve výsledku to není žádný problém, i když je teda třeba říct, že takový Miyoko na sedmičce má v podstatě stejně a tak o to samý, že jo, 40 100, no tak nějak cca, všechno je to okolo těch 40 000 těch Japonců, takže může se to zdát jako nic moc, ale vydržíte s tím, a to hlavně z toho důvodu, že ZAO má na svůj týr velmi slušný pancíř. A to jak čelní, tak i pokud jste neúhlovaný aspoň lehce bokem, tak toho dokážete nadingat celkem dost. Rozhodně toho pancíře je daleko víc než na Demoinovi, kdy Demoin čelně dostává i APčkama z bitevek a podobně opravdu velký damage, to ZAO toho dokáže přeci jenom víc absorbovat, takže ty HPčka jsou, dá se říct, odpovídající. Ochrana proti, nebo redukce poškození torpe 21%, což je zase docela pěkný, když se podíváme na Demoina, tak tam je pouze nějakých 10%. Jo, takže ty HPčka jsou vyvážený opravdu lepším pancířem a lepší odolností té lodě. Co je největší předností za je kombinace jejich děl. Je to 12 203 mm děl, takže 3 děla ve 4 věžích. S velkou šancí na zapálení, 24%, už tady to číslo je se skillem na kapitánovi plus 3% a se zapalovacími vlajkami. Takže vy v podstatě se dostanete na hodnotu, kde začínají i některé bitevky, třeba Tirpitz má taky někde, oni už to teda už zvedli, ale myslím, že měl taky někde okolo nějakých 25%, schválně se podíváme, já myslím, že teď už má víc. A že tam proběhnul nějaký buff 34, ale dřív třeba ten Tirpitz měl takhle podobně. No. Jestli to srovnáme, tak to ZAO má opravdu skvělou šanci na zapálení, pokud to teda hlavně ještě posílíte těma vlaječkama. Výborný dostřel 18,8 km, s tím, že ta trajektorie těch střel je velmi slušná, takže něco trefit není problém. Na rozdíl třeba od Demoina, kde těma padáčkama netrefíte na takovéhle vzdálenosti, kromě rovně plující bitevky už vůbec nic. Sekundárky asi u křižníků nejsou tak důležitý, ale 12 100mm děl, které potom fungují i jako protiletadlová ochrana. Tak, co se týká torped, tady bohužel proti ostatním japonským křižníkům trochu downgrade, protože mají, nebo downgrade, jak podle toho, jak se na to podíváme, mají dosah 8 km oproti dřívějším 10, ale mají brutální damage, ale hlavně brutální rychlost, 76 uzlů. Bohužel ten downgrade spočívá v tom, že třeba na ataku i na e-booky jste mohli ta torpéda vypouštět bez vlastního spotu, protože ta kamufláž u těch japonských křižníků, těch vyšších týrů je velmi slušná. Teď jsme momentálně na 9,7 km s modulem, s maskovací sítí a skillem na kapitánovi. Takže ty 10-kilometrový torpéda by vám umožnili posílat bez spotu torpéda na lodě, který plujou k vám. Tady ty 8-kilometrový torpéda už jsou spíš nablízko, mezi nějaký ostrůvky, plus ty vypouštěcí úhly nejsou nějak jako úplně úžasný, jo. Vidíte, že ty torpéda jsou vzadu a ten úhel je v podstatě tak nějak cca do půlky lodě, takže zapomeňte, že byste pluli k nějaký lodi čelně a posílají torpéda jako s atagem. Je to podobný jako u těch, jako u e-booky a těch prostě těch japonských křižníků, co mají ty torpedomety takhle vzadu. Takže už nejsou tak využitelný, hlavně kvůli tomu dosahu, ale zase když už něco torpíte, tak jsou opravdu rychlí a nablízko hodně smrtící. Jinak jsou to teda 4x5, to znamená
dva torpedomety po každé straně, takže 10 torped na každé straně, což je potom samozřejmě už hodně slušný na blízko, že? Protiletadlová obrana není žádný zázrak, z těch desítkových křižníků je, dá se říct, nejhorší, ještě se podívám, kolik má Moskva. Ta je na tom podobně, nemám tam teď teda v ní kapitána, možná bude o něco lepší, si myslím, dokonce s kapitánem, když budeme mít nějaký tam skillík o něco lepší než na ZAO, takže to ZAO nevyniká protiletadlovou obranou, ale zase to tak nevadí. Určitě voste protiletadlovou baráž, abyste se uchránili nepřátelských letadlovek. Plus máte stíhačku ta a velmi dobrou pohyblivost, takže se dá ubránit. A neinvestoval bych nějak do těch protiletadlových skillů, protože to není, že byste mohli jako pokrývat spojenecký lodě a podobně. Spíš ty Ačka jsou jenom na vaší obranu. Ještě tady mrkneme teda na aury, 125 na 5 km, 99 na 3,5 km, 67 na 3,1 km. Vidíte, že ani ty absolutní hodnoty nejsou ideální. Tady by tomu snad pomohlo jenom manual aim, čtvrtý skill, protiletadlová děla, protože ta nejdelší aura ta z těch 100 mm děl je poměrně jakž tak silná, že pokud byste to ZAO chtěli postavit proti letadlům, tak i můžete, ale nedoporučuji. Co je na ZAU jedna z nejlepších věcí, je jeho úžasná obratnost. Za A maximální rychlost 34,5 uzle, která vám umožňuje poměrně pohodlně honit nějaké nepřátelské torpedoborce. Poloměr rotáčení není zas tak úžasný, 840 metrů, ale rychlost kormidla je naprosto skvělá na křižníku desítkovým, 6,1 sekundy, umožňuje vám to se vyhejbat velmi dobře nepřátelským salvám z bitevních lodí a podobně. K tomu ještě přidejte výbornou kamufláž 9,7 km a schopnost střílet bez vlastního spotu. Když se podíváte na ty updateované čísla, které teď už jsou vidět i v přístavu, můžete od 15,8 km do 18,8 km střílet bez spotu. Takže máte vlastně 3-kilometrový okno, kdy můžete střílet bez spotu, pokud teda nejsou v blízkosti nějaký letadla, to je bohužel potom horší, protože ty letadla, které často ani nevidíte, že tam jsou, vás můžou spotnout, ale 3-kilometrový okno, v podstatě se na to se nedostanete s žádným jiným křižníkem. Takže hodně stealth křižník, který vám umožňuje se dostat velmi blízko k nepřátelským kepům, překvapit i nepřátelský torpédoborce, pokud máte sebou třeba nějaký torpédoborec v divizi a podobně. Navíc ta salva těch H nábojů je na DDčka hodně smrtící. U těch děl se zastavíme ještě na chvilku. 3400 damage na jednom H náboji, těch H nábojů je 12 na celou boční salvu. Takže pokud tím trefíte torpédoborec, tak uvidíte i damage typu 7-10 tisíc, prostě takovýhle čísla. A ty děla jsou hodně smrtící. Co není úplně ideální, nebo proti těm ostatním křižníkům horší, je reload, ale říkám, vyvažují to skvělá Hčka s obrovskou šancí na zapálení a i výborná APčka, která sice nemají tak plochou dráhu letu, jako třeba u Hindenburgu, nebo takovou obrovskou penetraci, jako u Des Moines, ale je to takový ideální mix mezi všema těmahle parametrama, mají slušnou dráhu letu, slušnou penetraci a i třeba na 12, 13, 14 km se vám můžou velmi snadno podařit citadely nepřátelských křižníků. A ty APčka opravdu jsou hodně účinný, bohužel, nebo ne bohužel, ale hlavním nábojem na ZAU je právě ten H náboj, který dá hodně velkou damage taky a navíc má tu brutální šanci na zapálení, takže pokud si nejste jistý, že ta loď k vám popluje bokem nějakou delší dobu, nebo to není křižník na blízko, tak ty Hčka jsou většinou o něco lepší volba, protože toho damage z těch ohňů dokážete nahrabat velkou spoustu. Co není taky úplně super, je otáčení těch věží 31,6 sekundy, už se skillem na kapitánovi, ale dá se s ním žít, jelikož máte šestku vepředu, šestku vzadu, tak vždycky minimálně jedna ta šestka může střílet tam, kam většinou potřebujete. Přesnost je výborná, 145 metrů s modulem, jestli se nepletu. Ano, s modulem na přesnost. Jo, takže děla na ZAU opravdu, já si trochu říct, nejlepší ve hře.
protože mají opravdu brutální hečka, velmi vyvážená APčka. Rychlost střelby není ideální, ale co se týká prostě kvality těch děl, tak je to největší přednost té lodě. Co se týká modulů, na prvním slotu klasika, že jo, nechcete vybouchnout, nechcete přicházet o věže, nic jiného nemá smysl. Na druhém slotu jsem hodně dlouho vozil větší dosah protiletadlové obrany, nakonec jsem zjistil, že teď i s tím úbytkem těch letadlovek to není prostě úplně kritický. Můžete si dovolit i bez toho, ten rating vám pak stoupne hodně, ale většinou vám s tím zájemné o to se ubránit proti útoku nepřátelské letadlovky a tam bez té baráže stejně toho moc neuděláte, takže jsem zvolil vyšší přesnost. Na třetím slotu určitě chcete lepší dostřel, protože tím získáte právě to 3-kilometrové okno, kde můžete střílet bez potu a navíc ta dráha toho letu je velmi, velmi slušná, takže i na těch 18,8 km prostě se trefovat budete a to poměrně hodně. Tady by možná ještě stálo za zvážení tady ten rychlejší reload za cenu horšího otáčení děl. To by potom fungovalo hodně, že byste jezdili nablízko do soubojů s křižníky na APčka, ale zase je třeba říct, že tady v těle těch soubojích nablízko jsou lepší ty ostatní křižníky, jak Hindenburg, tak Des Moines, protože střílí rychleji, takže prostě to není to prostě ideální. A navíc už potom ty věže by se točily opravdu dost pomalu, takže tady asi není o čem váhat a ten delší dostřel na ZAO určitě patří. Na čtvrtém slotu redukce šance na zapálení zaplavování, co se týká kormidla a pohonu, nějak jsem s tím tak velký problémy neměl, samozřejmě se to stane, ale celkem výjimečně. Na dalším slotu určitě rychlejší kormidlo, který vám právě pomůže v lepšímu se vyhýbání salv z nepřátelských bitevních lodí a na pátém skillu zase bez nějakého přemýšlení lepší concealment, protože vám dá to okno, kde můžete střílet, že jo, bez toho spotu. Navíc je to křižník desítkový s nejlepší kamufláží ve hře, takže vám umožňuje se prostě dostat blízko, když potřebujete začít střílet z momentu překvapení a podobně. Navíc ještě možná důležitější věcí je, že s takhle nízkým spotem, pokud přestanete střílet, tak se velmi rychle odspotnete a můžete se v klidu odpoutat od boje, vyhýlovat se. To by byly moduly, tady kromě snad té přesnosti za AAčka tam není co vymýšlet. Tam opravdu tohle dá se říct léty ověřený setup na tom ZAU. Co se týká skillu na kapitánovi, už jsem na ZAU měl 18-bodovýho kapitána, toho jsem předal na letadlovou loď na Shokaku, takže mám tady novýho kapitána, který není úplně fullovej, 18-bodovej, ale má aspoň těch základních 15 bodů, který už na desítce prostě chcete mít. Na prvním slotu samozřejmě žárovka, tam je to bez diskuze. Rychlejší otáčení děl také bez diskuze. Na třetím slotu si můžete vybrat buď superintendanta, nebo rychlejší spot torpéd. Nic ostatního tady nemá moc smysl, ještě pokud ty torpéda používáte nebo se s tím zájem rádi dostáváte do soubojů na velkou blízkost, tak můžete klidně zkrátit i dostřel těch torpéd za cenu vyšší rychlosti, ale už to nemá smysl. Podle mě to je, prostě se nevyplatí 3 body do tohohle. Pak ty torpéda jsou samozřejmě 10 torpéd na 81 uzlech, tomu už se v podstatě nedá vyhnout, že jo. Ale když se zase dostanete do těch situací, zase tak často ne, takže se to nevyplatí. High alert 10% z reloadu u křižníků není nějak signifikantní, takže tady je na výběr jedině mezi Vigilance, lepším spotem torpéd a superintendantem, kdy získáte opravu navíc a AA baráž navíc. Ten Vigilance taky není od věci, protože sice se s tím zájem budete hodně točit, hodně měnit pozice, ale můžete najít do nějakých náhodných torpéd, které jsou určený pro vás, a jelikož tu AA baráž na obranu proti letadlovým lodím potřebujete, takže sonar si dovolit nemůžete vyměnit, tak to taky není špatná volba. Možností je samozřejmě mít takhle 15-bodovýho kapitána a na ty 3 poslední body toho 18-bodovýho
si naťuknout právě tu vigilance a já to tak nejspíš udělám. Na čtvrtém skillu bez diskuze zapalování, na pátém skillu bez diskuze concealment expert, nejlepší kamufláž. Tady není co vymýšlet, stavět to jinak jako můžete, můžete to třeba postavit právě na ty Ačka, ale prostě nebude to efektivní v těch hrách, kdy letadlovku máte jednu v jedné hře ze čtyřech nebo ze tří a většinou to je třeba ještě osmičková, devítková a ta AA baráž vám na to ubránění se stačí. Takže nějaký Advanced Fire Training nebo to manuální zaměřování Aček v podstatě jsou zase vyhozený body na herní styl té lodě. To by byl 15-bodový kapitán, pokud budete mít už lepšího, můžete za jeden bodík vzít základy přežití a základní střelecký výcvik, který vám o něco zlepší Ačka, o něco zlepší přebíjení sekundárek. Ale myslím si, že nejlepší volba tady za ty tři poslední body bude právě ta Vigilance, lepší spot nepřátelských torpéd. Tak, to by bylo představení lodi, moduly a kapitán. Podíváme se na živou bitvu. Tak, dostáváme se do živé bitvy. Hrajeme na mapě Severní světla. A první salva na nepřátelskou montánu, která se spotla. Z minulý hry jsem měl poslední náboje nabitý APčka, takže vidíte, že ten damage a 5 zásahů nebyl nic moc. A jelikož jsem tady spotnul tady první, tak samozřejmě nepopluju k těm lodím bokem, že jo, ale určitě se otáčím. A druhá salva už, no, Hčka. Tady jsem se rozhodl, že Montana může chvilku počkat, Montana se může healovat, že jo, pokud nemáte víc lodí, který by na tu bitevní loď stříleli, tak nemá moc cenu po něm nějak primárně střílet hned od začátku a hned nějaký požárky do Kutuzova, což se vždycky hodí. Navíc se tady snažím trošku odpoutat, dostat se do toho svého okna bez potu. Tady jsem se torpédama podíval, jak ten Kutuzov je rychle, protože to chvíli vypadalo, že tam bude zastava. Vypadalo to, že si třeba hodí i smoke. A z nějakého důvodu nám pořád hoří, nevím, jestli dostal už předtím nějaký požár, opravil se, nemá opravu, ale zůstaneme usnutý právě na Kutuzov, aby jsme se ho rychle zbavili. Už i z toho důvodu, že Kutuzov má dobrý Ačka, že jo, a je třeba ulevit trochu naší letadlové lodě a vybírat si nejdřív ty slabší cíle. Tak teď už se pomalu, vidíte, 15,8 km Kutuzov, už jsem se dostal do vzdálenosti, kdy můžu střílet beztrestně. Viděl jsem, že Kutuzov se opravil, takže ten ohýnek, co jsme zaostřílelo asi naslepo, takže ten ohýnek, co jsme teď dali, už mu vydrží. A Kutuzov nemá opravy, takže zbývá heal, takže ty HPčka, který mu ubereme, už jsou, dá se říct, finální. Všimněte si matchmakingu. Máme desítkou bitevku, stejně jako nepřátelský tým. Poměrně ta hra je vyrovnaná. Desítkový křižník za desítkový. I ty DDčka jsou celkem vyrovnaný. Gearing a Udaloy proti Shimakaze Taškentovi. Všimněte si ale hlavně nepřátelské letadlové lodě Tika Pury. S Nikem je jeden z nejlepších hráčů letadlovek na serveru a taky se to potvrdí. V podstatě tady za tu bitvu právě ten Yuri nastřílí, nebo respektive udělá v našem týmu největší paseku. Naše letadlovka už vyndala nepřátelského Tirpice, který tam plul tak nějak cca sám. Bohužel celou hru ta naše letadlovka je taky daný tím, že to je midway proti Hakuryu. Bude trošku pozadu, co se týká té situace na mapě. A největší problém bude opravdu ta nepřátelská letadlová loď. Bohužel teda, nebo respektive bohudík pro nás, nepřátelská Hakuryu se zaměřovala docela na zbytečný lodě, nebo ne zbytečný, ale nefokusoval ty důležitý. Což nám ve výsledku hodně pomůže. Já už tady se snažím dopálit nepřátelskou montánu, kterou tady ty křižníky z nepřátelského týmu nechali samotnou.
a jediná tady svítí, takže dostala docela pěkný fokus. Vidíte, že si zapnul heal, ale už mu to nepomůže, už mu letí salva, která Montanu dorazí. Takže tady v podstatě ten začátek by měl být takový dost podobný jako tomu, co jste teď viděli. Dojďte si do místa, kde bude nějaký souboj, nějaká střelka. A potom se snažte odpoutat tak, abyste mohli střílet v podstatě beztrestně, bez potu. Vidíte, že jsem na sebe nalákal docela dost palby na začátku, ale zároveň jsem si pohlídal vzdálenost. Teď už mě svítí tady nepřátelský Mogami na 15,3 km. Ale jelikož už tam není ta Montana, už je to tady celkem bezpečný, tak já můžu zase připlout trochu blíž a pokusit se dorazit právě Kutuzova, který stále žije. 3300 HPček, hoří, víme, co s ním dopadne. Se snažím samozřejmě o nějakou dodělávku. Bohužel ten Kutuzov už se otočil a uhasil, takže je celkem těžký ho nějak rozumně trefit. Víte, 400 HPček, naštěstí Gearing z chaty ho dorazil. Můžeme teda přenést palbu na něco jiného. Já se tady snažím držet jako v chumlu se svýma loděma, abych zase nedostával nějaký extra fokus, mohl střílet i bez toho spotu zase. Už jsem se dostal na tu vzdálenost, kdy mě nepřátelský lodě nevidí, bohužel jsou tady blízko letadla, takže svítím od těch letadel. Tady už jsem pomalu jako usoudil, že střílet na to Mogami nebo Zao se moc nevyplatí, protože ty křižníky se na tuhle vzdálenost už poměrně snadno vyhejbají, že jo? A Montana je daleko výživnější cíl, co se týká ohně. Základem ty střelby se zájem je zapalovat a to i tím stylem, že si počkáte, až nepřátelské lodě ty požáry uhasí, musíte se zapálit znova, kdy z těch ohňů, který že zůstanou na té lodi, získáváte velkou porci toho damage z toho za... Tady jsem trošku špatně přiměřil tu salvu, ale... A další už se trefí. A zase požárek na Ajově. Naštěstí ty HE náboje i dávají opravdu pěkný damage, takže i mimo těch ohňů dokážete nastřílet opravdu hodně. Tady jsem se zase torpédama díval, kam ty lodě plujou, takže bylo to Amagi. Bylo tady spotutý DDčko na tom Bčku, takže kdyby tady chtěl výjíždět, poslal jsem nějaký náhodný torpéda. A teď už se nepřátelský tým stáhl v podstatě za svoji základnu. Už teď v tuhletu chvíli mi naskočila Merile Widerer, takže hodně damage je na požárech. Snažím se zase o zapálení té Ajovy, bohužel tady už ten nepřátelský tým se schoval. Začali jsme prohrávat, protože nepřátelská letadlová loď už má 3 killy a v podstatě vyčistila celou tu druhou stranu. My se tady snažíme držet tak nějak u sebe, aby jsme měli trošku větší šanci proti těm letadlům. A teď teda bohužel musíme dělat něco my, protože nepřátelský tým má výhodu. Naše letadlová loď samozřejmě taky pracuje, ale bohužel Hakuryu je zatím úspěšnější. Tady ty desítkové bitvy jsou hodně o složení těch týmů a o činnosti těch letadlových lodí, nejenom teda co se týká damage, ale i spotu. Bohužel ta Hakuryu má prostě v tomhletom výhodu, protože těch letek má mnohem víc. Takže dokáže udržovat větší přehled o situaci.
Já tady hledám zase nějaký cíl k zapálení. Ideální by byla samozřejmě ta Iowa, která už zase hoří. Já se snažím o nějaký další požáry. Iowa se otočila, takže to úplně ne. Ne, neklaplo v tuhle chvíli. Ale teď to vypadá, že tady s tou salvou už bychom mohli něco i trefit. Moc jsme toho teda netrefili, ale... ale ta Iowa teď je takový primární cíl, že víc pořád hoří. Chtělo ještě nějaký ten požárek přidat. Proto se ho snažím taky fokusovat. A ty si všimněte, že mezi tím samozřejmě hodně manévruju. Teď jsem nějaký ty zásahy dostal. Ale to zálo je opravdu hodně obratný. Teď by se samozřejmě hodilo tu Iowu zapálit, protože vidíte, že se uhasila. Nepřátelská letadlová loď opět pokračuje ve vyndávání našich lodí, jedný po jednom, už má 4 kily. Musím teda říct, že je velký štěstí, že zbytek toho nepřátelského týmu nedělá vůbec nějak nic. V podstatě celou hru jenom utíká, kromě toho začátku, kdy ta Montana se snažila pušovat. Bohužel nepřátelský křižníky ho nějak jako nepodpořili a nepřátelská letadlová loď už má High Caliber, Confederate a Kraken Unleashed. Vidíte, že v podstatě přehrál tady v té fázi hry významně naší letadlovou loď. Je to daný za A teda tím, že naše letadlová loď je právě Midway, která je o něco, pokud ta nepřátelská Hakuriu umí hrát, tak je o něco slabší v tom souboji. Jinak ty letadlové lodě jsou celkem vyrovnaný. Ale v tuto chvíli jednoznačně prostě Hakuriu dominuje tady té bitvě. A my prohráváme o 150 bodů. A i na lodě. Takže je třeba tady začít něco vymýšlet. Bohužel není moc kudy. A protože nepřátelský tým je celý za kepem. A Těžko jako do toho útočit, že jo. Tady jsem se snažil trošku pozbudit naši letadlovou loď. Vypadá to, že Shimakaze svítí na radar z Čapájeva, tak se snažím nějaký to HPčko ubrat, bohužel celá ta salva nebo většina té salvy spadla do skály. Takže to úplně nevyšlo, ale tady už jsem se teda rozhodl, nebo respektive jsme se shodli, že je třeba něco začít dělat. A navíc naše letadlová loď teď přebyla letadla, takže bude útočit. A gearing z naší divize vjel do kepu, takže nepřátelský tým musí něco dělat. A v tuhle tu chvíli se bude soustředit na ten decap, takže nejlepší chvíle prostě zaútočit. A pomoct teda tomu tlaku na ten cap. Tam to na tom capu bohužel nedopadne, protože nepřátelský Donskoj má aktivní radar. A nevydrží tam úplně dlouho, ale už svítí letadlovka, na kterou jsem teď vystřelil. Bohužel replay stále ukazuje, že mám zaměřenýho Donskoje, ale zmířil jsem samozřejmě na letadlovou loď, kterou jsme zapálili. Což je těch letadlových lodí poměrně kritický, protože oni pak nemůžou samozřejmě posílat letadla. Musí se opravovat. To samozřejmě může způsobit to,
že další damage, který dostanou, ať už zapalování nebo oheň, už vydrží docela dlouho. Jinak nepřátelská Hakuri už má 6 killů, takže vidíte, že v podstatě celou tu bitvu řídí on. Já mám teda velký štěstí, že si mě zatím Hakuriu nevšimla. Nevím z jakého důvodu. Teď jsem vystřelil na Hakuriu APčka, který toho damage udělají přeci jenom víc. Protože Hakuriu už hoří a je to hlavně teda tím, že předtím už uhasil nějaký ten požár. A teď ho bomby zapálily. A nebylo teda už nutný střílet Hčka zapalovat dál. A vidíte, že Hakuriu už nejspíš uhoří. Takže jsem se rozhodl, že po něm střílet nebudu, radši si vyberu nepřátelského Rockspoje, který mi může zatopit daleko víc. Letadlovka už to má za sebou. Tady trošku chyba, že ten Donskoj po mně nestřílel APčka. Protože tady jsem se musel otáčet, že jo, takže bych dostal asi poměrně daleko větší damage, než kterými dělá těma hečkama, i když i to samozřejmě bolí. Donskoj má dělat dobrý. Naopak i já jsem možná mohl střílet APčka. Ale zase naopak ten Donskoj má hodně špatný rezistenc proti ohni, takže zapalování je taky dobrá cesta, jak se s ním poradit. Navíc ty H náboje z toho za, nebo obecně H náboje velkých ráží velmi ochotně vyřazují moduly. Vidíte, High Caliber mi naskočil taky. A teď jsem teda tady začal hodně zmatkovat, protože ty torpéda, který tady jako jsou spotlí dlouho a plujou mým směrem, tak stále nekončí. Takže to vypadá, že nepřátelský Shimakaze používá ty torpéda s nejdelším dosahem, který sice mají nejhorší spot a jsou naprosto k ničemu v podstatě, když to takhle jako zjednoduším. Ale dokážou vás prohnat takhle úplně na kraj mapy. Skoro jsem do něj i vjel. Ale naštěstí se nám podaří tady už tu situaci zvládnout, přece jenom jsme měli Yamato. A nepřátelský tým Kempil zavází a po zničení Hakuriu v nepřátelském týmu už naše letadlovka má volný prostor. Takže mohla tam v podstatě ty zbílý lodě už celkem pohodlně vyřídit. Tady už se nic nestane. Nepřátelská Shimakaze suicidal run na naší Yamato. Chce udělat ještě nějaký damage, ještě by pak asi možná měl nějakou takovou šanci, když proti letadlovce asi spíš ne. Ale Shimakaze teď zemře na salvu z Yamata, takže bude konec hry, nic se nestane.